technika, jak fungovala čtyřkolka, tě v posledních dnech trochu trápila. Mám tím na mysli spojku, pneumatiky. Co dnes na nejdelší etapě? Dneska žádná pneumatika, žádný technický problém, až teda na, že mi přestalo fungovat jedno IKO, ale to bez toho jsem se obešel, takže jsem se vůbec ničím nezdržoval. Ono zase, aby jsme ujeli ty kilometry, tak museli natáhnout určitě rychlýma pasážema, takže se střídali rychlý planiny a vždycky úsek dun, třeba 2-3 kilometry, jenom pak zase rychlá planina, pak zase duny, jo, tak takovýhle pásy se vlastně jeli celý den. 11. v etapě, 10. celkově, to vypadá zatím a nechci nic zakřiknout na zlepšení tvého maximálního místa, nejlepšího umístění na Dakaru. Skvělý, jo, tak ono samozřejmě tam byly nějaký asi ztrát, nějaký časy, že jo, hodiny, uvidíme, jak to bude pak finální výsledky, tak si to proštuduju, ale jinak super.